Pardubice už jako jedny z prvních znají svého soupeře do hokejové play-off. Po včerejší brutální výhře nad Litvínovem 8-2 skončili pardubičtí hokejisté s 680 body po základní části na třetím místě. A na 4 vítězná utkání se tak o postup do dalších vyřazovacích bojů utkají s Vítkovicemi. I letos si mohou fanoušci HC ČSOB pojišťovny dobíjet svou permanentku na play-off přes internet. Nikde si nemusí vyzvedávat nové stupenky na pokladnách. Aplikace pro dobíjení bude spuštěna ve středu 29. února v 9 hodin.